kamo. Jdeš moc blízko. Ty šmejda! Já jsem si říkal, že jde nějak moc blízko. Ach jo. Nazdarky, já jsem Kevinek. A vítám vás u dalšího videa. Tentokrát to bude z minihry Murder. Nebo nevím, jak se to přesně teďka vyslovuje. A týhle hře spočívá to, že jsou to dvě identity. Jedna je secret identita, což je taková tajná identita, kdy se prostě, nebo vždycky se vždycky nějak prostě přeměníte na nějaký skin a jméno. Jo, třeba já teďka nevím vůbec ani co jsem, jo. A secret identita má za úkol zabít Murdra. A tento druhá identita a Murdr má na starosti zabít všechny, úplně všechny ostatní. A ten Murdr má víc, prostě nejde poznat, jo, prostě je úplně stejný jako secret identity a téměř ho nemůžete poznat. Někdy lze ho poznat tím, že běhá, nebo kolem ní jsou mrtvoly a podobně. Ale taky nejlíp jde poznat to, že má třeba v ruce meč. To je třeba to, co většina hodně, nebo většina hráčů za toho Murdra špatně dělá. Třeba, že furt drží meč a nebo takhle. Tak a to je asi všechno k začátku a k popisu téhle minihry a my se rovnou nějak na to vrhneme. Asi dám dvě hry za Secret Identity a potom jednoho za Murdra a potom nevím, třeba uvidíme, jak nám to teda půjde. Tak jo, jsme nějaký kališka, ok. Tak a Secret Identity má i za úkol, nebo nemá za úkol, ale může sbírat emeraldy, které se náhodně spavnujou a za každý, prostě za první počet 5 emeraldů máte zbraň, s kterou můžete potom zabít toho Murdra, když teda zjistíte, kdo to je. A jestliže je zabít, můžete i zabít Secret Identity, který jsou třeba normálními hráči, ale vy si myslíte, že to Murdra, tak ho zabijete, ale bohužel poté vám prostě upadne zbraň a vy si ji nemůžete sebrat a musíte od znova všechno sbírat. Ty emeraldy. Takže tak. Ok, a jo, ježiš, ne, běž pryč. Běž pryč. Říkajš, hráči píšou, že to je crosshead, hex, ale no, už to píšou dohromady tři hráči, takže je možný, že je, a je, prosím, emerald, já ho zabiju. Kde je emerald? Ten emerald takhle dost, já si potřebuji emerald a vypnu ho, tam pojď, kde byl, někde tady, jo, ok. Doufejme, že nám to vyjde, tak pojď, kde jsi, kde pak jsi, ne, on, dobrý, já, jinak, ten Murdr si může změnit identitu, což je potom obrovská nevýhoda, abyste zjistili, kdo vůbec s tím Murdrem je. Ha, jak říkám, může změnit identitu a předtím byl zelený a teď byl modrý, takže změnil identitu. OK, tak jo, to by nám nějak šlo. Tak. Já doufám, že budeme brzy aspoň Murdrem. Jestliže ne, tak nevím. Ale zatím se nám to daří, protože včera jsem teprve to začal hrát a docela mě to zaujalo. A říkal jsem si, z toho musím prostě natočit video. Tak jo. Jinak tady na těch lobíčků, no lobíčkách prostě na tomhle serveru je fakt hodně dobrý ten parkour. Když doskáčete první, tak tady máte potom číslo 2 a ten je strašně dlouhý. Není zas tak moc těžký, ale je zas moc dlouhý a nejde prostě za tu dobu, než prostě začne hrát, nejde to
a tady potom máte trénink, jak s tou zbraní, když jste za secret, prostě trénink s tou zbraní. Tak, tak jo, a tohle mapu jsem vůbec, ale vůbec nehrál, což jako je pro mě minus, ale tady to MNL, dobře, tak ne. A každopádně určitě jste si všimli, že mám novou grafiku, je to z toho důvodu, že dinosaurík se mi prostě už nějak nějak prostě mě omrzel dinosaurík a já se přiznám, nikdy jsem si svůj vlastní skin nedělal a tento je opět zase stáhlý skin, ale prostě, no já prostě jsem takový, že budu prostě stahovat skin a ten, to se mi prostě líbil, ten pejsek, tak jsem si říkal, že proč ne, budeme pejsek, takže tak, no. A každopádně mám i kejpku, nevím jestli to teďka bude vidět, jestli se mi vidět to nejde. Dobře, tak asi ne. Ale každopádně mám i kejpku a je to taková, no prostě vypadá to jako pando pejsek, sami uvidíte, jestli vůbec to bude vidět. Jinak kdyby někdo měl prostě potřebu nebo chtěl vidět, tak je to Optifine kejpka a kupoval jsem ji za nějakých $10, mám pocit, tak. Ok, bude nám vidět jasně. Ok, tak takhle vypadá moje kejpka a takhle vypadá ten skin. Víš, takhle, takovej, prostě hafan člověk, na břichu má hafanka, hafan. A tak no. Parkour nám nejde, ale každopádně tenhle ten parkour už mám a hodně často jsem pokračoval v tom parkouru 2, ale prostě nejde to skončit. Nebo nejde to doskákat, je strašně moc dlouhý. No a tady musíme jít to poučinou, to je prostě... To je strašně hodně prostě vysoký, jo. A potom tady je strašně těžký skok, který... Ok, jsme teda secret identita a rovnou máme prostě meč, což se může jednou teď stát. Hele kamo, jdeš moc blízko. Ty šmejde! Já jsem si říkal, že jde nějak moc blízko. Ach jo. Tak ten jinak kiddy, ježišmarjana, tohle vypadá na hodně špatnou hru. Bum bum bum, no a rip. Tak jo, já mám tak, hele, a on změnil identitu, jeje. Ok, tak to je asi hodně rip. Dobře, takže tenhle ten Marauder asi ho dost dobře to umí, nebo nějak se mu daří prostě, no, what? Tak, dost dobrý. Ok, tak, tenhle nemá chybu. Já osobně jsem hrál za Mordra snad jenom dvakrát nebo jednou a opravdu je malá šance, že se jim stanete a když už jo, tak potom musíte si dávat pozor, ať to neprohráte, no a taky je málo, no prostě téměř se skoro nestává, aby Mordra prostě vyhrál a tomu se povedlo, takže wow, ok. Já vám teda ukážu prostě, že to fakt je dlouhý. A hlavně, když spadnete, musíte jít úplně na začátek, takže to potom, no, jak říkám. Stačí jednou spadnout a už nemáte šanci jít od znova. Nebo jako, máte šanci jít od znova, ale prostě... Už
už se nedostanete nakonec. No, tady je to taky, že strašně těžký jump. Taky doufejme, že teďka budeme v Monodre. Jako já se fakt modlím, že ať tím prostě fakt jsem, protože je to fakt sranda. Když nevědí, kdo jste a podobně. Ok, takže jsme opět secret. Já mám prostě takovou smůlu, že se hodně často spavnuju prostě blízko těch murů a poté hodně rychle umřu. Takže tak. Doufám, ne, prosím, nechoď sem. Tady je prostě blbý to, že fakt opravdu nevíte, kdo to je a prostě hodně se těch hráčů bojíte. Já se fakt bojím. Dalo by se říct, že to je taková, no, ne úplně horor, ale prostě taková, já nevím, no, taková hra na stres. Že opravdu nevíte, kdo je kdo a pak se trochu bojíte, nebo strašně moc se dáváte pozor. Kamo, ne. Nechoď za mnou, ježiš, teď jsem tak kouslo. Nechoď za mnou, ne, ježišmarja. Ok. Tak jo, bali jsme se toho nesprávnýho, což je leto. Ok, nevadí. A jak vidím, tak asi další modr, který to vyhraje. Tady je docela dost dobrých. Jo, takže už jenom dva poslední živí, tam je jeden. A hele, OK, sundal ho. Tak, teď musíme mít modry, prostě musíme být modr. Jaha, prostě musíme být pak. Tohle je med a tohle je chleba. Dobrá kombinace. Ale už jste to udělali. Jak to udělali? Jak jste to skákali? Jsme v autě. Ša. Jsem se další nevejdou. Modr, ne, zase secret identity, bože, tak mě to nebolí. Já se strašně bojím, jdeme od nich pryč. To je taková dobrá taktika. Co nejdál se vzdalovat od těch hráčů, protože opravdu nikdy nevíte, kdo je tím modrem. A poté prostě třeba může vedle vás být, ani o tom nevíte, kvrtán meďu, a jste meďu. Tak, jdeme asi zpět, protože tady nám to bude zbytečně cestou krát. Ne. Jo, já mám prostě smůlu. Prostě mám smůlu. Jo, já to nikdy si nedokážu vyhrát. Jo, několikrát jsem to vyhrál. Mám smůlu prostě to, že jsem mezi prvními mrtvý. No já jsem opravdu první, kdo zemřel. Ten to bude asi pojednou, no. Wow. Tak tento si dává opravdu na čas. Takže
někoho zabil. Že jsme dva mrtví a... Ten to fakt asi bude brát prostě po jednom. Proč nejde za nimi? Prostě to tam by měl úplně dva free killy. Tak on zmizel. Jsem ho úplně ztratil. Jo, já jsem tady. Lol, jak se do něj nemohl trefit. OK, tak tohle to asi bude hodně dost dlouho trvat. Protože týpek jde pomalu. A teď zabil někoho se zbraní. A mám takový dojem, že spousta těch hráčů asi mít ani nebude zbraní. No, uvidíme. Ale no, bylo by to špatný, kdyby zase Murder vyhrál. Protože už by to bylo po druhý, ne po prvý. No a prostě bylo by to po druhý, co by Murder opět vyhrál a to takový špatný. Tenhle ten Murder opravdu neví, kudy měl. Teď před očima někoho zabil a vůbec jako... Okay. Hele, a konečně už píšou i Zico stuff. Yep. Ale on je asi mrtvej, že? Ten popis. Ne, aha, on je živý. Super. Takže, když jste mrtvý, tak mám pocit, že snad ani nemůžete psát do chatu, nebo možná jo, ani teď jsem nějak jasně, takže spektátor. Ale když jste živý, můžete to napsat a všichni to uvidí. Ale mě by zajímalo, co ti hráči dělají. Tohle je právě chyba toho, co byste dělat neměli. A to je Gambit. Protože vy musíte získat emeraldy k tomu, abyste ho zabili. A takhle prostě je to k ničem. A už tam byly nějaké fighty asi. Jen, jasně. Ten tmavě modrej zabil Bobisa. Kdy tom ten Bobis psal, že to je ten Ghost. OK, takže... jo. O jednoho secret míň. Takže... Kolik jich vůbec je? Raz, dva, tři. OK, takže... No, jestliže dva tam stále kempí a potom tam je jenom jeden, tak nevím, jestli to teda vyhrám. Pojď, zabij ho, no tak. No, šup, měl jsi šanci. Ojo, aha, on má ten házecí meč, takže, aha, už se, ani se není můžu odjít. Wow, hezky si ho obešel, nice. Jedný pek. OK, a dáme si teda poslední, doufejme, že budeme Murder, jestliže ne, tak prostě ne. A když tak příště, já bych z toho chtěl udělat i sérii. Nebo prostě více natáčet z téhle minihry, protože opravdu mě zaujala a od zítra budu mít druhou kartu, takže doufejme, že to už bude všechno lepší a budu moc natáčet i s ostatními, prostě s kamarády a podobně. Takže tak, hele, zkusím takhle. Wow, to by šlo. Tak to je super. Jak se
jsme tam předtím skočili. Jsme tam skončili nějakou úplně divně. Ok, takže jsme opět secret. Tak jo, ale doufejme aspoň, že teďka nezbíráme dostatečný emeraldy k tomu, aby jsme zabili Mordra. Pokud se nám to povede. Ne, běž pryč, prosím. Běž pryč, nevýbíš se. Ne, on jde za mnou. Ne, tady taky nechci být. Prosím. Já chci od nich úplně to nejdál. Pryč. A vezmeme emerald a pokračujeme pryč. Další emerald, nice, super. Ne, jsme zase tady zpátky. Emerald. A pryč. To počkat. Jo, aha, v kole, super, nice. Poslední emerald, tak a pojď, kdo to je, kde je ten Mordr? Ok, jsem myslel, že to bude nějaký tajný vchod. Jdeme sem a, aha, super, takže už jich je docela dost mrtvých. A my stále nevíme, kdo to je. Což je dost špatný. Tenhle ten... No, je... Přece jenom, je to jenom jediný, kdo tady furt... Takhle běží a uvidíme. Zkusíme se k němu přiblížit a jestliže se otočí a půjde k nám, tak už to bude celkem podezřelý. Jak vidíme, tak se nás asi vůbec nevšimá. A teď. Všimnul se nás, ale ignoruje nás, takže... A... No, budeme se stále přibližovat a budeme doufat, že to on není. Kamo, ne, nechoď. Tak moc blízko ne, nebo já tě budu moc se zabíjet, jo? A tě opravdu budu muset zabíjet. Jestliže se budeš takhle stále přibližovat. Ok, vůbec nemám tušení, kde by mohl být. Ne, jsi moc blízko, běž pryč, jsi moc blízko. Dobrý. A co tam mám? Podle mě to je ten malý. To je další, který tady takhle furt běží. Jo, wow! Zabil jsme Mordra, super, nice, tak jo. Ok, tak jo. Tohle by bylo všechno z tohle videa, já doufám, že se vám video líbilo. V dalším díle pokusím se nějak prostě dostat k tomu, abych byl Mordr. A to je teda všechno. Já se s vámi loučím a čau.